A současně vyzýváme všechny občany České republiky, aby 23. prosince v Den státního smutku ve 12 hodin uctili památky obětí minutou ticha. K tomu jsme požádali také hejtmany, primátory, starosty, vedení obcí, orgány státní správy, aby zajistili vhodný postup podle tohoto usnesení a v souladu s tím, že je vyhlášen státní smutek, a také jsme požádali ty, kteří to mají v kompetenci, aby se ve 12 hodin také rozezněly zvony na celém území České republiky, abychom těmito všemi činy uctili památku obětí. Jo, manžel něco má.